Dobrý den, milí čtenáři. Máme pro vás připravené druhé vydání týdeníku Jalovec, jehož součástí je tentokrát oblíbená příloha Kam do školy. V úvodním článku jsme rozebrali platu šéfů Vsetína, přinášíme však také smutnou zprávu o úmrtí meziříčského keramika a politika Karla Hausera. Dále pak informace o exekuci na rožnovských školách a o recidivistovi z Valašského Meziříčí, jenž podvedl koho mohl. Zastavíme se také u vsetínské interny, ze které se museli stěhovat pacienti. Nezapomněli jsme ani na milovníky sportu a na své si opět přijdou gurmáni, luštitelé, ale i malé děti. Za celý tým týdeníku Jalovec Veronika Kučná. Baže, všelijakých novin vychází, ale Jalovec ten sa čte. Jalovec vychází každé úterý.